Dámy a pánové, vítám vás u nového videa a to je to informačka, nebo spíš tutoriál, jak do Mountain Blade Varbant můžete dát cheaty. Dvakrát klikněte na ikonu Mountain Blade. To v prvé řadě. Udělá se vám kolečko na čítání. Hodí se vám tady tahle obrazovečka a nedáte hrát Mountain Blade, ale dáte konfigurace nebo pokud to bude v angličtině, tak tam bude něco jiného, bude to v angličtině konfigurace. Po, potom, jak to dáte, dáte povolit cheaty a tak si to zaškrkne to, jak já jsem to měl. Protože už to video natáčím po druhé, tak už jsem to měl tam zaškrkli a ještě jsem to neoškrkl. Takže tady dáte povolit cheaty a to je vlastně všecko. Tady máte ještě takový ty jako nastavení normální. Tečka zavřete to, spustíte malné blade a mělo by to fungovat. Do popisku videa dám všelijaké cheaty, cheaty, kódy, nebo jak, si, jak tomu říkáte. A uvidíte tam, jak, jaký jsou tam cheaty a všelijaké kraviny. Takže zatím se mějte a a nemají čau.